Ты сам ту. Jsme dojeli do města Balček autobusem za 2,5 leva. 30 korun. Co? Můžeš projít. Mám to selfie. Jsem tu selfie, takže není nic vidět, nic. Autobus stojí 30 korun. Přes cestovku to stojí 33 euro. Tam býváme vzadu. Můžeš projít, nejsi vidět. Viděl jsem jenom já a jinak nikdo. Tu se koupou. Musí jenom tak. Bez pláže. A tady na kopci je ta záhrada. Tak. A tu mají jedinou pláž pro všechny. Tady bude zámek za chvíli. A pro ty, co chcou vidět zahradu zadarmo. To je v pohodě. Zahrada zadarmo. A i ty růže tam jdou vidět. Tu jsme viděli tu pášpřice, jak jsme tu šli. No a i vodopad vidím zadarmo. Dívej, i vodopad vidím. No, zadarmo všechno vidím. Na co jsme to platili? No, dívej se, kolik toho vidíš zadarmo. Takže, kdo nechce platit koruny, může se dívat přes plot. Tady ten, u pláže. Tak, jdeme dál. Jdeme na zámek. Co má dva pokoje. A tam je, díky, tam je kopec. Taky ty vogo, to máme tež nafocené, fotíme, máme už 960 fotek, máme nafocenou všechno, každou hospodu.
už se blíží, jo. K zámku. Takhle koupu. Už tam všechny tam není a tam pavou. Fuj. Si koupil lístky do těch zahrady všichni. Ježiš, taky skvělý. A teď tu je ten zámek malý. Jde vidět? Jo. Celý zámek taky malý.